Vítám vás u řízené meditace pro nastartování samoléčící funkce našeho těla. Pohodlně se posaďte, zavřete oči a několikrát se zhluboka nadechněte. Tolikrát, kolikrát vám to bude příjemné. Představte si, že s každým výdechem z vás vychází dým starostí, bolestí a zmatků, dým všeho vašeho stresu. Stres nepotřebujete, alespoň ne pro tuto chvíli. Naslouchejte mému hlasu a důvěřujte, že vaše tělo, vaše podvědomí vše slyší a ví samo nejlíp, jaká forma odpočinku je pro vás ta nejlepší. Nemusíte se tedy bránit spánku, nemusíte se bránit myšlenkám. Nechte vše volně plynout a přijměte, že v tuto chvíli váš čas patří jen a jen vám. Tato meditace je vytvořena tak, abyste ji mohli poslouchat dlouhodobě. Některé věty se vzájemně překrývají a nevadí, pokud jim nebudete rozumět. Vaše podvědomí ví, jaká informace je pro vás v tuto chvíli nejdůležitější. Vaše podvědomí s ní pracuje. Pokud máte nastavené stereo, můj hlas nyní uslyšíte zleva a nyní zprava. Nyní vás poprosím, abyste se pokusili uvolnit celé tělo, všechny svaly. Představujte si, že vaše kosti jsou úplně lehké, jako by vás nadnášela řeka nebo lehonký mráček někde na obloze. Zkuste procítit svůj obličej a soustředte se na jeho uvolnění. Uvolňujte čelo, obočí, rty i tváře. Uvolněte krk, šíji a ramena. Uvolněte vaše paže. Uvolněte prsty. Vnímejte přitom svůj dech, jak se pomalu sklidňuje a hrudník stoupá a klesá. Uvolněte břišní svaly a pociťte příjemné šimrání kolem žaludku. V žaludku se hromadí všechny strachy a nespracované emoce. Procítíte-li jemné šimrání kolem žaludku, léčíte tím nejen žaludek, ale celé vaše tělo. Všechny své emoce, svůj život. Možná tento pocit znáte. Objevuje se ve chvílích zamilovanosti, těšení i radosti. Je to čistá láska, promítnutá do fyzické roviny. Je to ta energie, která uzdravuje. Pokud se vám nepodařilo tento pocit kolem žaludku najít, nevadí. Nespěchejte na sebe. Vše má svůj čas. Třeba přijde v jiné chvíli během meditace nebo i jiný den. Nic není špatně. Vše se děje tak, jak vy sami potřebujete.
vše se děje tak, jak vy sami potřebujete. Vaše vnitřní vyšší já ví, co dělá. Uvolněte nohy, stehna, lítka i kolena. Uvolněte kotníky, prsty na nohou a chodidla. Nyní pojďte v představách na místo, kde není bolest, ani fyzická, ani duševní. Jdete bosí měkoučkou trávou, která hladí a příjemně šimrá. Masíruje vaše chodidla. V chodidlech je mnoho bodů a nervových zakončení. Tyto body jsou spojené s vašimi orgány, s krví i buňkami a jejich masáží. Uzdravujete celé své tělo. Jdete malým potůčkem, voda vám protéká mezi prsty a příjemně vás hřeje slunce. Čím dál jdete, tím je voda hlubší. Omývá vám lítka, omývá kolena, omývá vaše boky, příško, hrudník. Až vás úplně nadnáší, nemusíte se ničeho bát. Nemusíte vynakládat žádnou sílu, žádnou energii. Voda je bezpečná a nese vás jako mlínko v kolíbce. Jste lehoucí jako pírko, které se houpá na hladině. Voda vás očišťuje, omývá nejen vaše tělo, ale i orgány, pročišťuje vaši krev. Procítíte, jak zázračná a hřejivá je. Nebojte se, nechte se léčit, nechte spolu s ní odtéct vše, co bolelo. Představujte si, jak vaše buňky pijí tuto zázračnou vodu a obnovují svou imunitu. Obnovují a hojí vše, co zdánlivě nefunguje tak, jak má. Všechno zlé odchází, voda hasí staré programy, které nám ubližují. A ty se vypaří jako kapka, kterou nalijete na rozpálenou plotinku. Zasyčí a odletí pryč. Sama se děje.